Milane, vítězství 4-0 tady v Krajově při otevírání stadionu, jak jsi zápas užil? Jo, tak tohle se mu říkám dobrý přátelák, no, prostě bylo tady nějakých 30 tisíc lidí, krásný stadion, před zápasem dobrá show, ten zápas jsme odehráli, myslím si, že velmi dobře, dali jsme 4 góly, takže super. Slaví historicky ta utkání, kdy se například otevírá stadion nebo se něco slaví, jdou výborně, většinou tomu domácímu týmu ty oslavy zkazí, nevyčítali vám to domácí? Tak asi si to představovali jinak, asi byli zklamaní z toho výsledku, ale tak my jsme prostě snažili hrát a hráli jsme, my jsme vyhráli a sám povedlo. Ty sám si střelil 2 krásné góly, jak těší v takovémhle utkání? Tak každý gól mě samozřejmě těší, ale furt je to jenom přátelák a ty góly, ani to nejsou žádný body, takže ty góly se nikam nepočítají. Bylo znát, že to hřiště je nově položené, protože se mi zdálo, že bylo hodně měkké a bylo asi těžký terén. Jo, je to tak, z začátku vypadalo, že to je krásně upravený a vlastně bylo, ale po nějaký chvilce se to začalo trhat hodně, takže to z toho bylo velký drnoší.